Tak toto je chodba, kde se nachází komnaty našich mocných mágů. Nyní nahlédneme do jedné z nich. Hej, za bordel! Hele! Dva srpce! Povolení vstup po 10 dva srpce! Jedem, jedem! No to, takhle to nejde, dva srpce! Máme na to právo! Tak, jak jste sami viděli, naši mocní mágové jsou tak pracovně vytížení, že nám ani nedovolili natáčet. To je ode mě vše. Nashledanou. Toto byl krátký souhrn, co se na naší bradavické škole děje. Proto se na ní přihlašte, ať zjistíte více. Jasně!